jungle. Takže sedeme si tady s protipožární příčkou nebo nějakou oddělující příčkou tady od těch čerpadel a od toho chladiče. Je to teda šílená práce to dodělávat, když už je všechno v autě namontovaný. Skrz pásy vlastně tam si je mezera, tady veškerý ty hadice, tohle. Musí to být až úplně do kraje, takže fakt nic moc. Se tady vyřezává ta horní část. Ještě nemáme ponětí, jakým způsobem to tam narvem vůbec. Nakopem to tam. Asi to tam nakopem. Tady nám ani vyndání sedaček nepomůže, protože my tam potřebujeme mít pásy, aby jsme věděli přesně, v jaký poloze jsou, aby tam byla co největší mezera. Takže spodní plech tam máme. Se mě to vyplo, tak ještě jednou. Spodní tam máme, hodíme tam horní, budou takhle přes sebe. A dost možná ten horní bude ještě rozpůlený v půlce. To ještě uvidíme, jak to tam bude narovat. Tak. Tažný oko tam je zpátky, vepředu je tam nový. A vzadu, když to vám asi nebude vidět. No, je tam vidět. Vzadu je to textilní oko taky dodělaný podle pravidel. Bylo mi řečený, že tam nesmí být tyhle ty pružinové držáky. Takže proti tomu budu protestovat, protože to už předělávat nebudu. Už jsou tam vyvrtané díry, nevím proč by tam nemohly být, když je to určený pro motorsport. U té gumičky to ještě jakž takž jako chápu, ale nevím proč by tam nemohly být tyhle ty pružinové. Ty tam prostě zůstanou, se zblázněj. A příčka ta je jasná, ta tam prostě musí být. To je pro naši bezpečnost a jinak neměli asi žádný problém. Ten hasící systém má být přidělaný kovovýma páskama, ne plastovýma. Takže to se ještě dodělá. No a kdo nesleduje Facebook, tak dorazilo nový turbo. Chci poděkovat Michalovi Reichertovi, který mi to tam domluvil za nějakou lepší cenu. Nakonec se našlo v jiném e-shopu v Polsku. Ještě tam jedno bylo, takže díky Michalovi, kdo by chtěl nějaký díly nebo schání nějaký díly na bávka, má velký vrakáč se vším možným, tak BMW Chotětov. Turbo tam je, přišlo, bylo trošku jiný, mělo jiný vejfukový housing, takže se to přeskládalo. Celý byl ten střed vlastně přetočený, takže se to dalo tak, aby nám to vycházelo jako to původní na ty hadice. Velký problém byl tady v tom mazacím šroubu, protože v tom starém turbu byl M12. Tady, nevím proč, v Číně udělali M11, který prostě neexistuje. V hydraulikách a ve všem je M10, M12, M11 prostě neexistuje. Takže jsem musel na míru tenhle ten šroub M11x1 vyrobit mazací. Takže je tam těsný. Takže od toho je klid, auto už běželo, to vám sem hodím nějaký prostřihy. Potom co mám z mobilu. Chvíli to kouřilo, než se vypálí ten vejfuk, asi to ještě bude chvíli trvat, až si budu jezdit. Ale vypadá to, že je od toho klid. Že to teda turbo bylo. Přijde nám, že běží teda mnohem líp, tohle je taky ložiskový, mělo teda být úplně stejný naprosto, ale jsou tam jako drobný detaily na tom, řekl bych, že tohle je o maličko lepší, nejsou tam prostě žádný otřepy a tohle, tam to je prostě, jak když si s tím někdo nedal práci a neočistil to, je to prostě z jiný továrny, jak mi bylo řečeno, že ty turbo vypadají stejně, ale každá továrna to má úplně jinak
kvalitativně. Takže... takže uvidíme. Co je příjemný, když to chcípnu, to turbo se hrozně dlouho dotáčí a je slyšet, což má být u když je ball bearing, tak by mělo být slyšet. Tamto jsem v životě neslyšel, že by se dotáčelo, když jsem to chcípnu. Takže uvidíme, jak to s ním bude. Budem doufat, že na motoru to teda nic nebylo, že to bylo jenom špatný turbo, blbá náhoda. A bude to jezdit. A neodejde nám další. No, tak to je asi zatím všechno a jdem pracovat dál. Tak plechy jsou hotové, nabarvené. Teď tady ještě jebem tady gumičku kolem dokola a všude na ty hrany. Tam bude něco vidět. Jsou na dva díly, jsou přichycený krámu a mezi sebou pak budou přes sebe tady a budou ještě sešroubovaný šroubkama. Tak mi to tam jdem narvat. Tak, je druhý den. My jsme včera nenatáčeli, bylo pozdě, Kuba pospíchal domů. Takže jsme to tam nafrkali a neřešili jsme nějaký natáčení. Každopádně, co se týče interiéru a všech technických nedostatků, kterými byly vytknutý, tak, příčka je tam. Nevím, co, jak moc tam bude vidět. Tady už bude asi tma. Prostě je příčka až úplně dolů, až úplně nahoru ke střeše. Tadyhle je to pěkně vohnutý jakoby až za roh, za tu gumu, po celý dílce až dolů, až ještě na druhé straně. Jo, když jsem tady v motoru, byl mi vytknutý ty hasící ty, že nejsou předělaný kovovýma páskama, takže to mám taky dořešený. Tak. Takhle to vypadá. Na druhé straně je to obtažený takhle. To moc není vidět. Prostě gumou kolem těch pásů, aby se nerozedřely. No. Prostě příčka jako na tý, není co vymyslet. Bylo to jebání. Díky Kubovi, že mi s tím pomohl, nebo vymyslel to, nařezal to tady z kartonu. Tak, to je jedna věc, posunul jsem hasičák, že se blbě vyndaval, tak teď to bude rychlejší, nic tady tomu nepřekáží, tak je hned venku. A další novinka, co tady je, tak rychlo upínací nába. Měla by být opačně, já ji opačně dát nemůžu, protože mám tady vysoustružený jakoby náboj na volant. To znamená, že tohle mi tam nezaleze, soustružník, musel bys tady vysoustružit díra tady na ten konus. Soustružník tady není, takže zatím jsme ji přimontovali ježišmarja, obráceně. Ničemu to nevadí, jenom že tuhle tu pojistku bych měl tahat k sobě, abych sundal volant, takhle ji musím tahat od sebe. Nevím, jak to tam patří. A jednou rukou to asi neudělám. No, dělám. Tak, co je na prd, tak je to o nějakých, dejme tomu, asi necelých třeba 8 cm odsazený zase dál. Já mám volant s odsazením. Znamená, že bych ho měl už hrozně blízko sedačky, takže jsem objednal ještě si znovu teda volant bez odsazení. Tenhle bude na prodej, kdyby někdo chtěl za pár stovek. Dával jsem ho tam minulou sezónu. Je semišovej, odsazený. Není
Není nikde odrbaný, roztržený, jenom trošku špinavej, tak ho umejt, ale jinak mu nic není, tak kdyby ho někdo chtěl, za pár stovek ho nechám, k tomu tady ještě ten kroužek nastřet. Takže to je tolik k tomu, k interiéru, kde je teda všechno hotový. Turbo je tam namontovaný, to už jsem vám říkal včera, to je všechno vyzkoušený, snad to bude šlapat. Zvenku všechny technické nedostatky jsou taky pořešený. Stěnítko a číslo už máme z minule. Já si teď dotáhnu zvedák, zvednu to, vyměním volej, přetahám všechny šrouby ze spoda, přejdu to, zkontroluju to a hodím tam div kratší, hodím tam asi 3.15. Myslím si, že to na tu sosnu bude lepší. Stejně tu Gymkhánu jezdím furt za dva i na místě nebo z místa, takže myslím si, že ten 3.15 tam už asi nechám, že to bude takový jako nejnižší bod, od čeho se budu odrážet a uvidíme. Tak já už tak ještě ze spoda něco potočím. No, takže my jsme asi připraveni. Tady ještě natočím to tažní oko, to jsem tam neměl. To asi není co vymyslet. Tažní oko je tam, volej je tam, nový filtr je tam. Jak jsem nějak poutahoval ty hadice různě, jak tam nebylo to turbo a to. Tak do rána mi tady nenakapalo teda skoro vůbec nic. Tamhle malá kapka, ale to už tam něco bylo. To je dobrá zpráva, že to třeba nemuselo tolik blejt. Je teda ten spodek toho auta jako strašně, jak je tady ten vejfuk z vejskýtu. Je vždycky hodí plamen, tak všude na tom autě jsou saze, guma, volej, taková směs, to je pokrytá pod celým spodku auta. Mě tady dřelo ještě, ne, tady ne. Tady, jo, tam mi to maličko ještě dřelo o podběh, tak já to ještě zaklepu. No jinak jsme připravený. Tak já vám z toho sestříhám ještě nějaký video, doufám, že před Sosnovou. Dneska večer je vyhlášení livestream té soutěže, ale to by to video uvidíte určitě až potom. Tak se uvidíme v Sosně. Snad to bude makat. Tak se mějte. Čus.